No proto! Čau! Žijí ticho. Všichni se stydí. Je ta podložka. Já budu nechci nic. Tak já budu. Chudák. Třeba i letí letadlo a vy zdržujete. Tak jo, tak mějte to na Míša. Pojď. Míša, běž to. Pojď já. Pojď. Takhle jste se zmerčou? Nebo si první, no zase nevíjí, my počkáme. Leona nepočká. Tu válku, no, tak. Ne, jako na to, že to ty nevíjí. Super. Jo, to nám tak teď se prohodíme. Tak jde, mě. Super, no, do zítra tady. Díky. Já musím fotit nějakou. Jde, Ončo. Píšte, holčiny. Jo, ještě nějaký grupa. Já mám jenom termín. Děláme grupa. Co tady? Dobrý. Kudák. Super. Jasné. Pepko, tak to někomu dej. Ale třeba nás vyfotíš. Jasné. Homosexualita. Díky. Děkujeme. Čauky. Měla si radši ujet. Máte lepší fixku? Ještě si to ne. Hele, my mám lepší fixku. Tak já pak potřebuji baťo. Jo, tak jo. Možná tady to teda... Jo, půjď, já mám vršek. Ta malá pro mě je dobrá. Jo. Jo, jo. Díky. Musím na dres. Jo, já jsem pořádě dal. Všude, všude. A ty bych potřebovat ještě toto. Jo, jo. Můžeš ještě tady? Díky. Tak. Děkujem. Ještě dál. Všichni s vlejkou. Na břeh. Trošku níž. Čau. Takže my jsme ti všichni pomohli. To já jsem se toho moc dobře vědomá. Krásný závod mimochodem. Super, super. To je ten finish, no. To bylo nejlepší. Ale když se to člověku poštěstí, že to nemusí rvát až do konce. No, no. Každý kilometr, co může, tak ho ušetřit, tak je úplně ceny. My jsme tam zdržovali trochu na té trase. Byli jsme slyšet? Já vím to. Já jsem měla pocit, že tady snad závodím sama. Já slyšela na každé brohu. Já vyro. Ale na první místo nic moc, druhý místo nic moc a třetí místo a plus největší. Já nevím, kdo co vyhrál. To nevím, to víme. To je neuvěřitelný, to je snadná člověk cítí, jak to můžu. My tady neslyšíme angličtinu skoro, takže. Děkujeme. Ne, jo. Ne, dobrý, to jsem musím. Můžu dělat nějakou fotku a podepsat trochu. Máš hodinu čas.
dovolení, další Češi, prosím. Po párech? Jo. Tak? Krásný. Tam s těma, vzadu těma karavanama, dobré fotky. A to. Jo, jo. V lajku až potom. V lajku, Pepku. Hele, to už se spíchá do auta, víš co? Jo, to je dobře, tak nejdřív fotky. Já mám co podepsat. Já mám černou ženu. Děkuju. Jsme vážili cestu z Evropy. No. Jsme přijeli na víkend, tak to dám, Gabčo. Vedle Ondry. Třeba se mi podepíše na kanadské holiku. Benny, rozpěje se u toho trochu. Jo, jo. Zadávaj. Můžeme udělat se v škole. Jo, děkuju moc. Ještě fotku si uděláme. Že to píše? Hej, mám si to nechat podepsat, až to pak zadámuji. To jsi tam pupek, jo? To jsi tam pupek, no tak já už nejde. Nevím, jak to tam bude vidět. Já zkusím na to kamer, ne? Já jsem podepisoval na břeh a zrovna šla ze dnu. Bych ty bůvala, že se podepíši do jiné části, jo? A mám dres, jo, tak je to dobrá. Jo. Jsi jo? Nějak, já nevím. Jo. Už jo. Teď už, jak to koukám? Tak hezký. Tady, jasně, určitě. Prostě ještě celkově, pojď. Nakreslím mu tam srdíčko. Co? Tak jo, a mě pak vypadně to pošlu. Děkujeme.